Ne, ve třetím zápase jsme bohužel těsně prohráli. Rozhodla naše koncovka špatná? Určitě jo, tak my jsme měli skvělý nástup, myslím si, celý zápas jsme podali jsme kvalitní výkon. Myslím si, že jsme hráli velmi dobře, měli jsme energii, měli jsme rychlost a vytvořili jsme si spoustu šancí. A bohužel nás to stálo zápas, protože ty šance musíme proměňovat. Vepředu v útoku máme obrovskou sílu. A bohužel to dneska nelepilo, možná to zbytečně z přemíry snahy třeba i komplikujeme tu koncovku. Je třeba asi prostě opravdu, když to prostě nelepí, tak to maximálně zjednodušit a spát to všechno do brány a než prostě hledat nějakou krásnou přihrávku do prázdné brány, tak radši vystřelit a dát takovej ten špinavý gol, což v playoff prostě k playoff patří a v playoff rozhodují tady ty góly špinavý. Na druhou stranu ten výkon opravdu nebyl špatný, ty šance tam byly, takže je to asi o tom fakt zlepšit tu koncovku a je z čeho těžit i do zítřejšího zápasu? Rozhodně jo, tak jako jsou to dva nejlepší týmy v extralize, je to finále, je to playoff, stav je 1-2, my jsme tady v té pozici byli v Třinci, kdy jsme prohrávali 1-0, jsme ve stejné pozici, myslím si i po lepším výkonu než z toho prvního zápasu, spoustu pozitiv, máme na co navázat, opravdu jsou tam prostě nějaký kosmetický prostě věci, které si řekneme, koukneme se na video, upravíme tu svoji hru a zítra je nový den, nový začátek, čistý nepopsaný list, 0-0 a já věřím, že to zítra zvládneme a sérii srovnáme na 2-2.